Jenom přistoupit, Pavle, bez faulu. Nekoukej na to. Výborně, Pavlíku. Výborně. Dobře, dobře. Tak dává pozor, Lukáši, pozor. Lukáši, bude rána. Střelbu, klidu.
Tak se připravte výzky do tombole. Ale když tam je už 31. Plno času, pardon. Ježiši, je Mikulecká, sakra. Tam je. Jo, je tady. Tady je. Kolik je do konce?
Žádná čas, pojď! Helva! Dobře, dobře, nevadí! Dobře, já si vrátil všichni.